Ahoj, vítám vás u nového videa na kanále Hráčské divize. Já jsem Real Protector a v dnešním videu se podíváme na nové příběhy Yasuo a Riven. Toto je také takové první vrácení do Yonie, ale příští video bude také tak nějak o Yonie, protože si probereme válečné sesterstvo. Důvod, proč jsem ale nejdřív vybral tyto dva příběhy, je, že je možné, že nám poukazují na nové šampiony, kteří se mají teď v létě objevit, a plus jsou oba tyto dva nové dodatečné příběhy dobré, takže bude fajn si je probrat. Myslím, že je to tedy pro úvod vše, co potřebujeme, vy se tedy pohodlně usaďte a pojďme se prvně podívat na Yasuův nový příběh. Příběh se odehrává v lese, kterým Yasuo prochází a také najednou zaslechne pláč malého chlapce. Chlapec sedí před vysokým stromem, zády k Yasuovi, který zpovzdálí kontroluje, jestli chlapec není zraněný. Nejsi zapotřebí, drž se své cesty, řekne hlas v Yasuově hlavě, který Yasuo poznává, ačkoliv ho už dlouho neslyšel. Yasuo se tedy začne ke chlapci přibližovat a stoupne na větvičku, aby dal o sobě vědět. Chlapec ještě otočený se začne omlouvat jakoby svému bratru, ale jakmile se otočí a spatří Yasua, tak si myslí, že on je členem Navory a přišel ho tak okrást. Yasuo ho tedy ujistí, že k ním nepatří a že pouze slyšel pláč a tak se ujišťuje, jestli někdo nemá problém. Chlapec mu tedy po chvíli řekne, o co se jedná. Vysvětlí Yasuovi, že jsem přišel hrát s drakem svého bratra, ale ten je teď zaseknutý ve stromech. Následně ukazuje své špinavé dlaně a řekne, že se snažil vylézt nahoru, ale strom je na něj moc velký a bojí se, že na něj bude bratr naštvaný, protože mu vysloveně řekl, aby to nedělal. Yasuo si poté všiml rozryté zeminy před chlapcem a v ní čerstvě vyrašený ořech. Z chlapce pak vylezlo, že jeho matka je dřevosplétačka, přičemž on se od ní učí, a tak ho napadlo, že to aspoň zkusí. Yasuo tedy uzná, že šlo o úctihodný pokus, a poté si chlapec všimne jeho náramení. Chlapec ví, že není ani z jeho vesnice, ani z vesnicí poblíž. Yasuo mu tedy poví, že se chystá do Wellí, a chlapec se ho zeptá, jestli by mu nemohl pomoci. Chlapec se pak představí jako Joab. Yasuo však váhá, ale hlas v jeho hlavě mu poví, no tak, už ti říkali hůř, a on se tak také představí. Yasuo se poté jde podívat lépe na to, jak drak na stromu uvízl, a chlapec mezi tím začne vyprávět o mistrovi větru, kterého zabil jeho žák, a jeho matka mu říkala, že ten muž je nebezpečný. Yasuo se pak soustředí na vyvolání své živelné magie, a jakmile se mu to povede, tak chlapci podá draka, který jí ze stromu spadl. Ten na něj kouká a překvapivě poví, že on je ten žák. Hlas v Yasuově hlavě mu poví, celá Yonie ví, kdo jsi. Chlapec se ptá, jestli mu bylo odpuštěno, načež Yasuo odpoví, že nemohl být potrestán za něco, co nespáchal. Ale opět hlas v jeho hlavě dodá, ale zabil si ty ostatní. Po té splaniny přichází jakási osoba. Yasuo tak pozvedne čepelem proto, aby zjistil, že jde o Joabova bratra, který přinesl součástky k drakovi. Yasuo tak použije vítr, aby slyšel, co se ti dva povídají, a slyší, jak si povídají o tom, že jeho bratr tušil, že si toho draka Joab vezme, protože ho nikdy neposlouchá. Dále se baví o tom, že už je čas k večeři a Joab chce Yasua pozvat. To ale jeho bratr zamítne a o Yasuovi řekne, že je to Ziri. Ziri je něco nechtěného. Neštěstí, které přináší cizince, nebo chamtivost. Malá škodná, která pronásleduje starší bratry. Yasuo tak jenom přijde k bratrům, řekne Joabovi, aby svého bratra poslouchal, a opět se vydá na cestu, než kterýkoliv z chlapců stihne odpovědět. Tak, a to je tedy nový Yasuův příběh. Teď trochu vysvětlím, co jsem myslel tím, že týzuje nového šampiona. V příběhu jsou totiž ty hlasy v Yasuově hlavě, a také víme, že Yasuo směřuje do Wellí. Kde se má tedy konat Blossom Festival, při kterém se dá mluvit dušemi zemřelých. A tady do hry vstupuje Yon, Yasuův mrtvý bratr. Protože přeci jen ten hlas Yasuově hlavě by si dal dost dobře vysvětlit jako jeho bratr, který mu našeptává ze Spirit Realmu, a při následném Blossom Festivalu ho chce Yasuo nějak přivést zpět. To neznamená, že Yon bude nový šermíř, protože podle konceptártu nového hrdiny to bude někdo, kdo přebírá těla ostatních. Takže je dost možné, že se Yon vrátí jako jakýsi vrácený duch ze Spirit Realmu a bude ovládat ostatní bytosti, aby získal plnou fyzickou podobu. Ale je to pouze teorie, kdo ví, jak to ve finále bude. Tak, to máme Yasua i možná s Yonem za sebou, a teď je na řadě Riven. Příběh je nám vyprávěn z pohledu ženy Murama. Jak si přišla do Yonie, přítelkyně? Ptá se Noxiky, která seděla proti ní u ohně. Přemýšlela,
kolik životů asi ukončila její čepel. Bělovlasá žena se podívala na svého otce a pohledem do talíře jí řekla, že se sice narodila v Noxu, ale od války tam nebyla a už se tam nehodlá vracet. Její otec pak řekl, že je teď doma tady. Tito dva se k Murama dostali náhodou, když Asu pozvala, aby se s ním utábořil. To ještě ale netušila Oriva. Rozhodla se jí tedy dál zkoumat. Znovu se jí zeptala, co jí sem přivedlo, a Rivan odpověděla, že válka. Proč si zůstala, pokračovala Muramat, a Rivan tak sevřela svůj talíř tak moc, že prasknul. Okamžitě se omluvila, nabídla zaplacení talíře a to, že už nebude kazit večer. Jenomže Muramat jí neposlouchala a místo toho si broukala a držela talíř u ucha, čímž přivolávala ducha hlíny. Vzala si ještě do ruky své zvonečky a pomocí jednoho se symbolem kouře talíř opravila a po rozbití tak zbyla jen černá linka. Muramat tak řekla, že je látení a Riven nic platit nemusí. Riven zajímala, jak to funguje, a tak Muramat začala vysvětlovat. Všechno má ducha a každý duch chce být celý. Ptám se jich, co potřebují, aby se zalátali, a pak jim to dám. Po chvíli přemýšlení tak Riven řekla svůj důvod, proč je v Joni. Způsobila totiž spoustu bolesti a teď jí všechno hodlá napravit. Pak se přesouváme do noci. Muramat se probudila a slyšela zbojníky. Riven držela sice hlídku, ale ona jako láteník se o sebe také umí postarat. Ale když se podívala ven, tak viděla, že Riven pomoc vůbec nepotřebuje. Všimla si, že Rivenina zbraň má sice velký dílec, ale na konci je zlomená a proti ní stály tři zbojníci. Vrhli se na ní a místo toho, aby je Riven zabila, tak jen odhodila pomocí runové magie své zbraně. Opět se tedy postavili na nohy a Riven tak se natáhla k vozu a zavolala zbytek kusů své zbraně, která tak vypadala jako celá, ale stále mezi ní byly mezery. Zbojníci se na ní vrhli znovu, ale Riven cekla svou zbraní do vzduchu a porivem větru je odrazila a poslala tak všechny do bezvědomí. Muramat se zeptala, co s nimi udělá, a Riven řekla, že je nejspíš sváží za nějaký strom. Muramat poté začala zkoumat Riveninu zbraň a požádala ji, aby ji trochu zvedla, přičemž naladila její tón a chtěla ji začít látat. Jenže najednou viděla pár pátravých očí, tři lovci srdce plná nenávisti, myšlenky na pomstu, hoří. Všechno hoří. Muramat si neuvědomila, že je na zemi, dokud ji Riven nezvedla, a poté jí řekla, že její čepel někdo hledá. Riven se jí zeptá, co udělala, a tak jí vysvětla, že jí jako omluvu chtěla spravit její zbraň. Ale Riven jí hned řekla, ať tu zbraň nikdy neopravuje a že to, co by bylo třeba spravit, tak to spravit nejde. Ale jí vděčná za její nabídku. Riven pozbírala kusy svého meče a poté řekla Muramat, ať jde spát, aby nebyla zítra na tržišti unavená. Muramat přikývla a pomalu se vrátila do přívěsu. Když se ohlédla, byla Riven u ohně. Seděla a pozorovala noc. Nepoprvé si Muramat přála, aby uměla látat lidi. Tak, a to máme tedy za sebou i příběh Riven. Ohledně toho nového šampiona z tohohle příběhu by se mohl tedy očividně jednat o Muramat. Ale vzhledem k tomu, že nový šampion, který má toto léto víc, má téma snů, tak si nemyslím, že Muramat by měla být v blízké době, ale do budoucna kdo ví. Přeci jenom její látací schopnosti by z toho mohly udělat velice zajímavého šampiona. V příštím videu se tedy budeme zabývat příběhem válečného sesterstva a zkusím to dát do jednoho videa, i když příběh je velmi rozsáhlý, takže by mohl být i na dvě části. To je tedy pro dnešek asi vše, co bych chtěl říci. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like a pokud se vám líbí i má tvorba, tak budu moc rád za odběr. To je tedy pro dnešek opravdu vše a do příštího videa. Čus.